Úterní Očko News s datem 21. května startují právě teď. Taylor Swift ovládla ceny Billboard, Justin Bieber chystá zásnuby a Mary J. Blige se topí v dluzích. And the Billboard Music Award goes to Taylor Swift. Taylor Swift ovládla udělování hudebních cen magazínu Billboard. Oceněna byla jako zpěvačka roku, má nejlepší country album a také nejlepší album celého žebříčku. Odnesla si celkem 8 sošek. Pro 4 sošky si přišla i Rihanna, která bodovala na poli R&B. Nejlepším zpěvákem je Justin Bieber. Justin Bieber! Ten se stal i držitelem zcela nového ocenění s názvem Milník. Ta se uděluje za hudební inovace a vynalézavost. A Justin Bieber po druhé. Jeden zlatník z Beverly Hills prý od Justina Biebera dostal zakázku na diamantový prsten za 650 tisíc liber, což je v přepočtu skoro 20 milionů korun. Přátelé 19-letého zpěváka věří, že se chystá požádat o ruku svoji staronovou přítelkyni Selenu Gomez. Zlatník je prestižní klenotník, který má na svém kontě šperky pro takové hvězdy, jako je třeba Britney Spears. Chris Brown někomu leží hodně hluboko v žaludku. Ten někdo mu vyhrožuje po telefonu zabitím. Výhrušky spolu se svým právníkem okamžitě nahlásili na policii a ta začala celou věc řešit. Kdo Chrisovi vyhrožoval, se zatím ale neví. Se zpěváky, kteří dluží na daních, se poslední dobou roztrhl pytel. Podle amerického federálního daňového úřadu dluží i zpěvačka Mary J. Blige. Za rok 2009 dělá její dluh 574 tisíc dolarů, za 2010 2 miliony a za 2011 je to 647 tisíc. Navíc čelí žalobě za nesplacenou půjčku. Kvůli ní měla problémy i její charitativní organizace, která podvedla studentky čekající na stipendium. Hanspaulští Tata Boys letos oslaví 25 let na scéně. To je dostatečný důvod pro to, aby se formace ohlédla za celou kariérou a vybrala ty nejlepší písně na své výběrové dvojcédéčko. Nazvala je Hity a City. Kompilace vyjde 7. června. Následuje samozřejmě i turné, které se jmenuje 25 let cyklace a Neptur domácí. Vesměs se bude odehrávat na velkých tuzemských festivalech, nebude chybět bohatá scéna a speciální setlist. Zpěvačka Beyoncé je zřejmě znovu v očekávání radostné rodinné události. V uplynulém týdnu zrušila koncert v belgických Antwerpách a jako důvody uvedla dehydrataci a nevolnost. Nicméně i tím zavdala příčinu k dalším spekulacím ohledně nového přírůstku do rodiny. Fámy o jejím těhotenství vznikly ale už dříve a sama zpěvačka by byla za další dítě ráda. Nedávno se nechala v ABC News slyšet, že roční dcera Blue Ivy potřebuje společnost. A s Očko týmem teď vyrážíme na východ Moravy. Dnes jsme s naším Očko týmem zavítali do Podhoria Beskyd a konkrétně štartujeme našu druhou Očko misiu v gymnáziu v Rožňave pod Radhošťom. Ani čas maturitných skúšok neodradil študentov od stretnutia s naším Očko týmem. Verím, že sa z východu Moravy do projektu Think Big zapojí čo najviac študentov, ktorí chcú robiť čokoľvek zmysluplné.